v nacistickém Německu. V lednu 1933 se předseda strany Adolf Hitler stal říšským kancléřem. Získala ozbrojená organizace SS. Svou jednotku považoval za rasově a intelektuálně nadřazenou. Obrovský vliv a moc. Pořádala celou škálu ideologických přednášek z dějin a biologie. Kýžené řešení má být racionální a chladnokrevné. A tento výmysl SS hodně napovídá o genocidě, jež následovala. Barbarský stát a jednotky SS. V neděli ve 20 hodin na CS Historii.